Tak, čau lidi, já vás vítám u mého dalšího let's play a to ze hry Assassin's Creed 4 konečně. Konečně jsme se k ní dostali, čekali pěkně dlouho. Samozřejmě to bude delší, nevím jak dlouhý bude. A určitě si stihne tady shlednout za můj unboxing ze sběratelské edice, která mi s tímto přišla. No nic, jdem hrát. Hra nám tady ukazuje, co máme dělat, protože už prakticky docela často naučili i ve třetím díle. Ale ne, je to plaké. No nic, zničilo ho. Tak. Vystřel, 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 vystřel. Tak, jo. Teď ty velká galera. Dobré, to by se měl. A sakra. A to je tak, jdeš po skoze. Vybuchl muniční sklad. Is it dangerous? Edward. Privateering. Is it dangerous? Wouldn't pay so nice if it weren't. Za Edwarda Kenwaye, který je. Why not sail with the king's navy? Earn a proper wage, sail under gentlemen. Sod the navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune. We don't need a fortune. It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life. How long would you be gone with these privateers? A year, I reckon. Two at the most. All right, no more than two. Promise me. Po grafické stránce to jde velmi pěkně. Jinak mám to zaple na grafické detaily na střední. A on to rovně ukáže, že se to teďka bude. Tak no, všechno na normální, to znamená střední. A jede to celkem slušně kolem 20 framů, 25 framů. Někdy i víc. Jinak v popisku videa budete mít sestavu počítače, takže si to můžete vlastně podle toho zjistit, jak vám to pojede. A jedeme dál. My spíš plujeme. Jo, to je moje loď. Nic moc teda, jako. Jak ještě technická poznámka, hraju to na gamepadu, nemám Xbox. Jsme na břehu.
Ty brďo, to je nádhera. To vypadá úplně nádherně. Ta okolní příroda. Was it good for you as well? Havana. I must get to Havana. Well, I'll just build us another ship, will I? I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 escudos. 100 escudo. Rum došel. Keep talking. Will you or won't you? Ty prdě, to vypadá pěkně. You don't have that gold on you now, do you? Máš něco proti pirátům? Já mám piráty rád. I'm on to you, Snigsby! Najděte asasin. Come on, mate! We're off to a bad start! A běhání po stromech, to je paráda, tohle zůstalo z trojky a to je dobře. Hlavně tohle mě na trojce velice bavilo. Dáme se na mapu, jestli tady, jo, už jde mapa. Ty brďo, tady toho je docela dost. Tady budeme mít asi výhled, to vypadá... Výhlídka, ano. It's 100 leagues or more to Havana. No na to, že je to na střední detaily takhle. Tak to vypadá hodně dobře. Bych pravdu řekl. Tady žádná vyhlídka ještě není. Jdeme dále. Tak, tady máme jednu první vyhlídku. Aha, tak nic. A jo, můžeme i tady. Teď, už taková kostra. Jak může někdo takhle vysoko zemřít? Zvláštní. Divně poskládaná. Tak kde to je, Ještě vejš? Tady to je. Tak, může se skrz to projít? Nemůže. A můžu ještě na tu? Ne, on to oběhne. Jak je to? No, přesně. Dobrý. Takže první synchronizace. Vypadá to, že se v synchronizaci vrátili k původnímu otáčení okolo vlastně toho bodu. Ve trojce jsme to měli vlastně takové... Nevím, jak bych to řekl. Takové zrychlované, zpomalované a tak dále, Tady je někde... Je, něco tady. Co to? Taková světluška? Co to bude? Na to se pak podíváme. Vezmeme tady bednu. Safír. Měna je tady asi nějaké... A já nevím, co to je. Rubly nebo... Nevím, co by to mohlo být. Kudy se tam... Dostanu, aha. Co jsem to nevzal? Už.
fragment. Jeden fragment, to budou asi nějaké fragmenty. Nevím, jestli se to bude sbírat něco jako pírka, nebo i fragmenty se vlastně sbírali, tuším v jednom dílu, tuším v Revelationu. Ano, v Revelation myslím. Se sbírali fragmenty. Tady je bedna. A schovávačka. Je ta, aha, tady. Taky dobře schovaná. No, když jí mene, nešlapej po ní, to by utáhla. Ale nejde opravdu vidět. Listy. Dobré, jde to paráda, líbí se mi to zatím hodně. Mrtvý divočák? Musím stahovat z kůže. Kost. Kůže prasete divokého. Mě zajímavé, jestli se tady bude dát vyrábět různé věci, které jste si mohli vyrábět i ve trojce. Třeba jako pochů na další zbraň, nebo něco takového. Čekat, tam je další pad. Tak tohle mi připomnělo teďka Tomb Raidera. Ještě kdyby tam byla nějaká akce, no. Něco tady slyším, něco slyším. Aha, to vydávají ty bedny, vydávají zvuk. Tak to je zvláštní, to je hodně zvláštní. Dobro, tak jsme asi zpátky. Bude nahoře bedna. We could work together on this. No, on skočil dolů. Vrah, sebevrah. Čekáte, by měla by někde ta bedna další. No opravdu, ty bedny vydávají zvuk. Ale... Tak, a jdem hledat asesína. No a počkej, tady je další věž? No věž. Jestli se tomu dá zrovna říkat věž, to nevím, ale... Ale jo, je to věž. Šup nahoru, ale ne tam, no, puste. Padne plavání. A ukazatel, jak dlouho můžeme plavat pod vodou. Tady máme vzduchu, to je paráda. A on mě trefil, on mě trefil. To máme zabít? A to zabijeme. Chci vidět, jestli zvládneme zabít asasina. Na to, že já nejsem trénovaný, já se s tím tak běhám po těch skalách, to jsou tam slušný, jo. Skalách, no, vlastně že po těch dřevech. Tak snadno? To jsem teda čekal, že to bude složitější.
nějaký fragment. Señor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Though I would not know your face by sight, I believe I can recognize the costume and infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste and trust me. Tak to zahodil, co? Ne, já chci skrytou čepe. Dobré, no, tak si jdeme pro odměnu, která není ani naše. Dobrá, tedy no. Co to je? Čekat. Ale tady je fragment. A jo, fragmenty animu. Jdu nějaké fragmenty animu, to je paráda. To je úplně stejné jako v Revolution teda, v tom případě. Žož tam. Se mi proto. Tak nevylezu vlastně. Ale z jakého důvodu by teda tady bylo lezit? Jsem nahoru. Si tady nikde nemůžu jít. No nic no, tak zase tady do téhle. Tohle oblasti ještě budeme moc vrátit. Já si myslím, že určitě. Podle všeho by to mělo být tak otevřené, že můžete i po moři jezdit lodí. S ručním označením. No, výhled rovnou. Co to tam? Mapa? Anything you like!
Aha, já se ho můžu Eagle Eye označit. Lželva. To je nějaká interakce. Skvěj sám, no. To je pískání, pískání. Tak jo, jdeme zabít, jdeme zabít. Oba dva na nás. Pěkné, pěkné. You saved me. A profusion of thanks. Is that yours? It is my vessel, yes. But here lies its poor captain, and I have no art for sailing. Like a pilot of myself, no mine. You don't mean to abscond with my ship, do you? I'm Duncan. What's your name, friend? Steed Bonnet. Well, Mr. Bonnet, let this stay twixt us. But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed. Ah, oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together. Natural allies, then. Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared. Did you? Yes. You have an uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. It gave me quite a fright. Jak to tam všechno prohledává, jestli tam náhodou není nějaký... Jaké zlato. It's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it? Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship. Hardly the worst thing to happen. And how? Mapy pokladů. Joho, tak to jo. Že by si třikrát hrábl a vykopal takovou krávu velkou. Dostaňte se k kormidlu lodí. Dobrá, tak jdem kormidlat loď. Tady je fragment. To je ale nahoře, ne? O, jak se tam bylo, stop se krát. Aha, přeskok průvěry, ale já nevím, jak se dostat nahoru. Tam, že by tudy? Yeah, and that's it.
Válat? Opět? Asi ne. Mám ho. Dobré, tady by měl být ještě poklad. Tady je, ano. A zlatý řetěz. Kompas. Jo, kdyby se tady dal aspoň pouze třeba kompas, to je paráda. No, jsem to vždycky máme na mapě, že je tam kompas. Ten bude asi sever. To je parádní voda. A je ryby, rybičky. Rybičky, rybičky, rybáři. Jak se tam dostane on? Kde tam je? Kde on se tam dostal? She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full. Jsem zvědavý, jestli to teda bude překladý, že se bude dát normální prohánět na lodi vlastně po širém moři a můžete navštěvovat vlastně co chcete. No tak ten kdyby mi skočil na loď, tak není loď. Natural sailor, Duncan. I did a decent trick at the helm some time ago. 2 years before the mast as a privateer. Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous. I've seen my share of strangeness, I. No, tak to jsem zvědavý, jestli zažiješ ještě jednu z největších podivností. Welcome back. Nah.
Well, your numbers look good. Now let's make sure we can break your brain, all right? Co máš mimo skem? I need you to move your head and look at these lights just here. Look up. That's it. Down. So far so good. Let's get you up. No, stick. So, welcome to the Sample 17 project. Before you get started, you're gonna need this. There you go. Testing, testing, 1, 2, 3. Hello, bonjour. C'est bon? It works? Ah, c'est bon? All right, let's take a walk. Mm-hmm. Your file mm-hmm. says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising. You're very good. The data streams are very stable. Impressive, right? This building is barely 6 months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since 2010. Abstergo? Takže jsme v Abstergu? Co jsme vlastně zač? Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg. Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course. Edited versions of real history. But only the exciting parts. And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature. Caribbean Pirates. So that's your gig. It'll just take a minute, okay? We really should look into that security company in Chicago. Well, thank you, Nancy. Bonne journée. C'est bon, c'était prêt. Magnifique, merci. Magnifique. This is for you. The primary tool of our trade. Your communicator. Power it up and give it a look. Co to je, tablet? Pretty slick. Aha, you might have noticed this. See that flashing wireless signal? It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample 17 studio, second floor. Olivier Garneau, our CCO. I'll introduce you. Bonjour. Salut, Mélanie. Ça va bien? Well, thanks. Have you met our new hire? Just started today. I haven't. Bonjour. What project? Sample 17, the Kenway line. Hey them, Connor. Edward, the pirate. Ah, arr, yarr, matey. Very exciting. Welcome aboard. To je opravdu velice. Mélanie, can we talk in your office for a minute? Just let me get this one settled and I'll see you in 5 minutes. C'est bon. Nice to meet you. So, this is the Sample 17 floor. We're diving into the memories of one very generous donor, Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his DNA. And hopefully one day, co se dozvíme, jak to bylo s Desmondem, z toho konce třetího dílu jsem takový nějaký zmatený. This paralyzes is John, one of the wizards in IT. He's just fixing something for you. Not fixing, calibrating. Calibrating, right. So here we are, your very own Animus workstation. This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage.
If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems. And I'll check in on you later. Happy pirating. Vrátíme se do svého animu. Takže jo, tak se vrátíme do animu. Welcome to Animus Omega, Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool. If you have any questions, comments, or concerns about how to operate your Animus console, please contact your project supervisor, Melanie LeMay. You have been registered as part of the Sample 17 project. Your primary research target is Edward James Kenway, born March 10, 1693, Swansea, Wales. Calibrations complete. All signs normal. All systems optimal. Extra neural transmitters activated. No, to je dobré vědět. Where's the best squad in town? I'm dying for a quick kip. Or a siesta, should I say. I'm just headed to a public house now to meet some merchants. I could show you the way. Well, lead on. I hope you'll tarry a bit for my Tak, ještě asi budu následovat. Skončíme, tak skončíme Let's Play už. Zatím trochu dlouho. Já jsem to vlastně udělat celé intro. Tak se podíváme, co pro nás má. Jenom se dimečku. Tavern, sort of courtyard interior. Tak
No, už pláme asi nahoru a bude asi všechno do toho prvního dílu. Tam nebudeme dávat tolik, že jo? Bude tam aj fragment, asi. Slyším fragment. Ne? Tady ten fragment je. Tak, dáme synchronizaci ve městě. Tak, to by bylo asi pro tento díl všechno. Zatím první pocity dobré, ty úplně strašně se mi to líbí. Vypadá to úplně nádherně. Tak tedy děkuji, že jste se dívali na tento první díl Assassin's Creed 4. A doufám, že budete dávat odběry, kouknete i na další díly, které budou hnedka. Budu se snažit to doletsplayovat co nejdřív. Tohle mě hodně baví a chci to udělat co nejdřív, pokud to vyšlo. Jinak ještě jednou vlastně podívejte se na unboxing z této hry, teď už by měl být na YouTube. A ohodnoťte lajkem, odběrem. Tak jo, se mějte a u dalšího let's play, čau.